My už jsme kdysi natočili jednu epizodu o zacházení s odpadem ve veřejném prostoru a já jsem tam byl docela kritický a říkal jsem, že v podstatě neznám dobrý řešení. Já si tyhle ty věci sbírám, fotím, vídám občas neuvěřitelné kontrasty, například jakým způsobem jsou umístěny popelnice na Malostranském náměstí, u gymnázia na Zatlance. A vlastně, kdybych měl hledat ty nejhorší příklady, tak jich najdu strašnou spoustu. A od té doby vy jste mi naposílali celou řadu různých příkladů z celého světa a já jsem se na to taky trochu začal dívat a víc zaměřovat. A dvě takové řešení mě docela zaujalo. Jedno jsem viděl v Americe a spočívalo v tom, že tyhle ty kontejnery byly, dá se říct, obalený takovou dřevěnou zástěnou. Na tom není nic zajímavého, to znáte z tisíce míst po celém světě, i v Česku, a nějak zvlášť vás to asi nebude bavit. Ale za každou tou zástěnou byl vysazený jeden strom a ten strom postupně rostl a byl opravdu velký a v podstatě nadkryl ty kontejnery. A já jsem to viděl jako už po nějakých 30 letech a byly to opravdu obrovský stromy. A když jsem to viděl, že to je po každý, tak jsem pochopil, že to je nějaký systém a nějaká jednoduchá myšlenka, že někdo říkal, jo, máme tam něco hnusného, tak k tomu dáme něco krásného. A zjistil jsem, že to funguje. Na mě to fungovalo. Vlastně jsem šel a viděl jsem ty kontejnery, uviděl jsem ten obrovský strom a říkal jsem si, jo, tak pod tím je tohleto a je to úplně v pohodě. Takže tohle mě připadalo jako docela zajímavé řešení. A jedno řešení, které mě nadchlo v Barceloně, spočívalo v tom, že skoro všude u kontejnerů vždycky na zemi byl takovej betonový výlisek a na něj byl ten kontejner posazený. To znamená, díky tomu betonovému výlisku byl přesně zafixovaný na konkrétní místo a nehýbalo se s ním, neodjížděl někam, nebyl na kfivo nebo tak, měl přesnou pozici. A já jsem v začátku nevěděl, proč to tak je. A pak jsem to pochopil, protože jsem viděl, jak se ty kontejnery vysypávaly. A vysypávaly se tak, že vždycky přijelo auto a tou rukou si šáhlo pro ten kontejner, zvedlo ho a vysypalo ho a odjelo. A byl tam jeden velký rozdíl, že z toho auta nikdo nevystupoval. Nešel z něho ven někdo nebo dva lidi, kteří by ten kontejner vzali a někam by ho potlačili a přisunuli by si ho blíž k tomu autu a potom by ho nadzvedávali. Ne, právě díky té přesné pozici se to dalo udělat zvenku a z pozice řidiče. A já jsem si uvědomil, že když to děláte milionkrát, no tak ta časová úspora a platová úspora a ta úspora těch lidí, kteří se tomu věnujou, je obrovská. A týkalo se to mnoha různých věcí, které jsem tam v Barceloně pozoroval, že třeba běžný koše, všechny ty koše byly kivný, ten člověk měl takovou kličku, pomocí té kličky to otevřel, otočil a tím, jak to otočil, tak se to okamžitě vysypalo do připraveného pytle, to znamená zase nějaký automatizovaný proces, který byl daleko rychlejší a efektivnější. A tohle to jsou věci, které já mám rád. Když někdo věnuje pozornost nějaký zdánlivě zbytečný činnosti, která se ale dělá neustále a říká si, mohla by se dělat líp. Kdo hledá, najde. Myslím si, že tohle je perfektní řešení kontejnerů ve veřejném prostoru. Krásný betonový tvarovky, vlastně takhle profezaný, aby dovnitř šlo trochu světlo, abyste viděli, co se zatím nachází. Zároveň to postupně začíná zarůstat jasmínem nebo nějakýma takovýma kefema. A nad tím je ten strom, jak jsem zmiňoval, z Ameriky. A mně to stačí. Takhle dobrý. Zase jsme ušli jenom o pár kroků dál a našli jsme skutečně nejlepší přístřešek na kontejnery, co jsem v životě kdy viděl. Fakt nádhera. Naprosto bez ironie to samý, akorát, že tentokrát tak zarostlý, že vevnitř se prostě nachází dva kontejnery, kam můžete vyhodit věci, a když odstoupíte dál, tak si toho nemusíte vůbec všimnout a za mě úplně skvělý fishing.